Na trati v Davosu se obvykle taktizuje, ale to bylo stejné. Ještě na posledním úseku bylo na čele 10 štafet a zásluhou jak Schäbauera a Šperla mezi nimi nechyběli ani Češi. Jejich dosavadním maximem bylo před rokem 3. místo ve Francii. Koukal si s číslem 5, kontroloval pozici a v pravou chvíli se posunul podle plánu do čela. Já jsem si v prvních dvou kolech právě vyhlídl stopu a vyzkoušel jsem si variantu, jak bych chtěl jet do závěru. V cíli byly jenom 3 koridory. Věděl jsem, že když tam budu najíždět první, tak v podstatě pokud neudělám velkou chybu, tak mě můžou předjet maximálně 2 lidi a ten můj cíl hlavně byl bejt do 3. Český reprezentant v cíli odrazil i dotírajícího Itala Zorziho. Švédové byli až 3. Zlatého úspěchu ve štafetách bodovaných do světového poháru dosud nedosáhly ani ženy, a to ani ve federální éře. Myslím, že Martin měl pak v cíli větší problém, aby jsme ho tam neušlapali, protože opravdu jsme na něj skákali všichni. No a potom na vyhlašování výsledků, myslím si, že bylo vidět, že jsme byli takový nejvýraznější tým. Servis křičel, radovali se všichni, prostě úplně super atmosféra. Nejlepším družstvem světa budou Češi nejméně do února, do štafety ve švédském Falunu.